Na zdravík lidi, já vás tam dalšího videa, dneska to bude hike škola. Takže se můžeme na to vrhnout, jsem tady. Sam rychle naskočuju. Já mám tady, já jsem si koupil něco v shopu. Tady vidíte, tady tu kravatu. A pak mám ještě tady, počkejte, jo. Vítejte. Já jsem si koupil cedulku. To se pak přisadní na mojí hlavě. Já si to skovám, bych si to, já si to skovám. Já si to radši skovám. Tak jo. Máme se jít ve škole, já budu taky učitel. Sedněte si, děti. Hej, sedni si. Sedni. Kurva. Já budu tady jít. Dobr. Já se ti příšery bojím, tak si zakraju oči, jo? Ach jo, já se ti příšery tak bojím, jestli mě ještě jednou zabijá, tak jdu pryč. Já jsem tady taky jako učitel. Takže... Dobrý den, já jsem učitel. On je taky učitel, on je učitel autobusu. Děti, uklidněte se. On to tady říká 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, dobře, já jsem taky učitel trošičku, jo. Takže on je taky na mě hodnej, ale zdobí se. A já už mě to portuje. Takže já jdu do školy, musím mít ten hrozný učitálik. Máš úkol? Máš úkol? Máš? Máš úkol? Máš? Máš úkol? Máš? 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 No. Musíme se ujistit, že máme na maraton dost zásob. Jdeme na to!
celý do televizi? No, já ti nevím. Snad to teda bude stačit. Na první hodinu. Máme figurky supermorce a plot fokluka? Máme záclony? Máme. Synidlova pek? Máme. Teploměr? Vše. Máme. Ukulele, polštáře, chránič, obrazovky, kadidlo, ozdoby na hlavu? Máme. Už je čas, Patryku, doufám, že nám zásoby na chvíli vydrží. No, musím utíkat. Ne, takže musím opustit. Já utíkám. Nic nevidím lidi, ale hop, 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 dělej, fuit, kojiny, seberte kojiny, hop, já jdu tady. Budeme pokračovat další den, hudy. A už jeden. Teď budeme pokračovat další. Teď se máme napapat. Jdeme hezky do třídy. Hop, hop. Ne. Oh, já jsem se ani už nenajedl. Tak koukněte, co se tady stalo. Zbytky od jídla. Popadaný židle. Hej, můžu si aspoň sednout? Ne, nemůžu. Já jsem to hrál a neskoušel jsem se ani sednout. Já jsem procházel nich, kolem nich. Pak. A teď. Teď to si nastal čas. Co to tady, kdo to mluví? Já! Uvidíte tu nejslavnější a hurikatou tmu. Auj! Je, musím utíkat rychle, co se tady děje. Jdeme do těho cvičny, seberte coiny, já už nepotřebuji, já už mám 469.
Já jsem tady hrál. Zkusil jsem to. No máme utíkat do game. Zavřete ty dveře. Ty bohu, já jsem se už Příšera zmizela. Já budu mrtvej. No já budu mrtvej. Hop. Tak jo, pokud co. Tak. Tak jo, pokud co vám video líbilo, pokud jenom tak nezapomeňte nechat like. A já vás vítám u dalšího, teda pokud se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte nechat like. A já vás vítám u dalšího videa a čus!